Karetní hra Duch je rychlá postřehová hra pro 2 až 8 hráčů. Malé balení hry, které můžete brát sebou na cesty, obsahuje tyto komponenty. Jednu figurku ducha, láhev, křeslo, knihu, šedou myšku, balíček karet a samozřejmě pravidla. Ty jsou opravdu velmi jednoduchá. Hra spočívá v tom, že se otočí jedna karta a hráči musí co nejrychleji sebrat předmět, který je zobrazen na kartě a pozor, ve správné barvě. V tomto případě modrá kniha. Hráč, který tak učiní nejrychleji, si vezme otočenou kartu. A pokračuje se. Červené křeslo. Šup. Pokud na kartě není předmět ve správné barvě, vyhrává hráč, který nejrychleji vezme předmět, který na kartě vůbec není. V tomto případě třeba myš. Hra Duch je nesmírně zábavná, hlavně v případě, kdy ji hraje více lidí. Figurky jsou ze dřeva, takže určitě vydrží drsnější zacházení horlivých hráčů. Duch je perfektní herní jednohubka na zkrácení dlouhé chvíle.